Já bych chtěl říct především, že se jedná o tři regiony, které zaujímají 77 % území Ruské federace. To znamená o Uralský federální okruh, Sibirský federální okruh a dálně Východní federální okruh. Příležitosti jsou asi spojené s tím charakterem průmyslové výroby, zemědělství a celkovým vývojem regionu. To znamená, v Uralském federálním okruhu jsou zřejmě největší příležitosti v oblasti těžebního průmyslu, strojírenství a příbuzných oborů, jelikož na tomto území je koncentrovaná těžba nerostných surovin. Co se týče Sibirského federálního okruhu, tam zřejmě největší příležitosti budou mít společnosti ve vztahu k malým a středním podnikům, protože 71% veškerých podniků je v soukromých rukou, což je jakoby jedno z nejvyšších čísel vůbec Ruské federace. Dokonce ve městě Novosibirsk je to tu číslo 80%. Nejsou tam velké fabriky, jsou tam spíš menší fabriky, takže tam se můžou naše společnosti směřovat své zájmy především do zpracovatelského průmyslu a na jihu těchto regionů i do oblasti zemědělství. Co se týče dálně východního federálního okruhu, tam to je trošku horší, protože tento okruh je nejméně rozvinutým z Ruské federace. Nicméně perspektivy jsou zřejmě nejvyšší, protože se tam nachází vlastně veškeré prvky Mendelejevovy tabulky, co se týče nerostů. To znamená, že už v současné době se tam vytváří projekty financování infrastrukturálních projektů. Vytváří se tam teritoria přednostního rozvoje, kam se směrují federální peníze a další finanční prostředky. To znamená, do budoucna tento region bude mít zřejmě obrovské perspektivy. Navíc takovou novinkou je, že od 1.2. byl přijat v Ruské federaci zákon, že ruský občan si může koupit nebo pořídit hektar půdy v případě, že ho bude obhospodařovat. V podstatě ho získá zadarmo za určitých podmínek, který tento zákon specifikuje. Je to velký zájem o tyto pozemky. Nicméně vzhledem k tomu, že tam budou muset podnikat lidé na těchto pozemcích, tak zase je to příležitost pro zahraniční firmy, naše firmy dodávat určité technologie. Co se týče českých firm, My jsme teď mluvili o perspektivních oborech, o tom, jak je tam potenciál, když byste se měl podívat na tu současnou situaci, jaký typ českých firm je už teď úspěšný v tom teritoriu? V teritoriu v současné době je úspěšná řada českých firm. Samozřejmě historicky to byly dodavatelé, v současné době se spíš firmy začínají orientovat na společné podniky, protože politika lokalizace výroby, lokalizace služeb nutí zahraniční společnosti, aby touto cestou podnikání zvyšovaly své perspektivy na ruském trhu. To znamená, i v tomto regionu se pohybují jednak firmy, které mají celoruskou působnost, to jsou firmy typu Škoda Auto, České aerolinie a tak dále. Potom jsou tam firmy, které podnikají už formou společného podniku, potom je tam už řada firm, které připravují dokonce společnou výrobu, a pak jsou tam firmy, které se zabývají klasicky dodávkami, inženýringem a tak dále. Nechtěl bych asi jmenovat konkrétní firmy, tak abych někoho nepoškodil, ale samozřejmě ty perspektivy jsou pro české firmy dostatečně široké.